A pojďme na další sklo smlouvu. Nyní nás čeká jedno slovo. Hoši budou mít za úkol odvyprávět nám svět. A to tak, že od Ondry přes Tibora vypadá až. Teď měli odvyprávět nám svět. Odvyprávět nám svět. Odvyprávět nám každý z roku má jedno slovo. Rozhádám, člověče. Jedno slovo. A téma je připraveno výjimečně, jsem připraveno, je to cesta vánočního stromku, možná až už od Kuřízu, až na Staroměstské náměstí. Ta cesta má ta anabáze, ten strom, prostě cestovat a tak dále a tak dále. To už je na vás, to budu vám říkat, co vám říkat, to víte. Vy nejvíc sami, jedno slovo a rád začíná právě teď. Ráno se pan Rešvik Bavorska. Rozhodl, že půjde do Kauflandu. Koupit rajčata. U jiného Kauflandu stál pan Čermák. Zavolal panu Čermákovi, že neví, jestli ten strom, který má kdesi prodejte, už musí se pěkně dovést až do Prahy. Čermák povídá, samozřejmě, že ten strom můžeme odřezat dneska v 4.15 zimního času. Takže musíme počkat, protože ještě je 15.23. Čas jakoby neexistuje. A udělali mokro kolem umyvat. Tam se objevil pan starosta, který řekl, musíte vzít hadr. Nikoho. Chlapi, neměli jste se
otočit a zajet někam, kde je strom. A Marta, sorry! Zamluva! Šmit! Zůstal doma. Nerozuměl česky.